Pojedeš si tam sám. Dobře, tak já to nebudu tak dramatizovat. Ne, řeknu.
tady co jinýho, jak jsme přišli z toho sporista. Dobrý, no. No, co zpěl bys Heidea? Jo, já no. To znamená, že mají. I'm done for. I'm completely broken. Everything hurts. Yeah, that was an absolute standard tune in the sessions in Scotland.